Vláda přišla o dalšího ministra dopravy a nového samostatně úřadujícího mít do dalších voleb nebude. Aspoň tak to chce premiér Andrej Babiš. Koaliční partner sociální demokracie s tím nesouhlasí. Má to ale na rozhodování premiéra nějaký vliv a proč se sociální demokraté rozhodli podpořit prezidentského kandidáta Stanislava Křečka do funkce ombudsmana. To jsou jen některé otázky pro dnešní interview s místo předsedou ČSSD a ministrem zahraničních věcí Tomášem Petříčkem. Děkuji za to, že jste přišel. Hezký podvečer. Hezký podvečer. Tak vaše vláda přišla od dalšího ministra dopravy, tentokrát to byl pan Kremlík. O jakém stavu to střídání na ministerstvu dopravy podle vás vypovídá? Je, je to je samozřejmě reakce na nejasnosti kolem výběru dodavatele nebo zakázky na elektronickou dálniční známku. A je to podle vás, je... reakce, která byla na místě tedy? Když vidíte ten vývoj kolem tohoto projektu. Já samozřejmě nechci úplně komentovat personální záležitosti hnutí Ano, je to zodpovědnost hnutí Ano, které spravuje rezort dopravy. Pan premiér vyhodnotil, že ta změna je nutná i s ohledem na to, že se ukázalo, že ta zakázka očividně byla předražená tak vyhodnotil to podle mě správně. My máme zájem šetřit veřejné prostředky a v tomto směru sociální demokracie jasně podporuje to, aby i na ministerstvu dopravy se veřejné prostředky šetřily. Takže chápeme rozhodnutí pana premiéra. Na druhou stranu je to prostě dlouhodobá, dlouhodobá otázka, protože ministerstvo dopravy má celou řadu problematických záležitostí, vyžaduje vyzvýšenou pozornost. Naše vláda má i celou řadu věcí v programem prohlášení. A my samozřejmě svého kolečního partnera podporujeme, respektujeme jeho personální rozhodování, vnímáme to, že to je jejich záležitost. To znamená to, že se rozhodl premiér jednoho ministra, dejme tomu, sundat takzvaně lidově řečeno z ministerstva dopravy a zároveň ale říká, nepotřebuji jiného, nového, samostatného. To je také operace, se kterou souhlasíte, anebo tady už se rozchází vaše názory? No, naším zájmem, aby Ministerstvo dopravy fungovalo. Je to ministerstvo, které má na starosti rozvoj dopravní infrastruktury. Sám pan premiér chce urychlit například výstavbu rychlodrah, tak, aby třeba spojení mezi městy se výrazně zrychlilo. No. To, je to, to, je to Je to se je to, už bavíme to, o náplně té agendy, ale to, tam se na to, to personální téma, kde, rozhodnutí vy říkáte, promiňte, pro není na jednu stranu to respektové, na druhou stranu. Je tady vicepremiér pan Havlíček, je tady ministr průmyslu a obchodu, který teď má řídit plnohodnotně ministerstvo dopravy. Je to podle vás možné? S Karlem Havlíčkem se spolupracuje zejména v oblasti podpory obchodu a exportu. A ta spolupráce je velmi dobrá. Nicméně je skutečně otázka, jestli je v kapacitách jednoho člověka zvládnout takto dva náročné rezorty. I s ohledem na to, že třeba má na starosti inovační strategii, nyní se připravuje nová hospodářská strategie Česka. Takže to je samo o sobě obrovský, obrovská agenda, k tomu ještě celé ministerstvo dopravy, které je skutečně složitým rezortem a je to velmi důležitý rezort, nejsem si jistý. Nicméně je to rozhodnutí hnutí, ano, já to beru, že tak to musíme respektovat. Vy to respektujete, a teď mi řekněte, jestli takovéto je rozhodnutí podporujete a jestli si myslíte, že to je dobré pro fungování celé vlády, pro fungování, dejme tomu, i té agendy a řízení té agendy na ministerstvu dopravy. A nebo je to nějaké rozhodnutí z nouze, jak to vnímáte? Nemyslím to rozhodnutí z nouze, já říkám, respektujeme to, nicméně tímto hnutí ano, říká, že přebírá odpovědnost za to, jak bude dále fungovat ministerstvo dopravy, jak bude fungovat česká doprava. A pan premiér teda tím pádem také částečně převzal odpovědnost za to, že česká doprava se nezhorší. Tak a teď se zeptám ještě naposledy. Vy to respektujete, to jsem pochopila, ale i když něco respektujete, tak s tím můžete nebo nemusíte souhlasit? My jsme upozorňovali na to, že uh, takové to, uh, personální spojení těchto dvou velkých rezortů je podle na našeho názoru komplikované a představuje řadu rizik. My si poslechneme, co k tomu řekl konec konců premiér Andrej Babiš. Není to dočasné, pan Havlíček tam bude až do konce této vlády. Je to moje rozhodnutí, moje kompetence a já vnímám, že se k tomu každý vyjadřuje, ale uh, zkrátka tak to bude. Tak zkrátka tak to bude. S tím se musí sociální demokracie smířit, i kdyby nesouhlasila. My jsme upozornili na ty rizika. Myslím, že pro Karla Havlíčka to bude velmi náročný úkol uh, řídit obě dva, oba ty rezorty ale respektujeme, je to kompetence hnutí ano, je to rozhodnutí hnutí ano, ale také zodpovědnost hnutí ano. Je to vůbec možné uřídit plnohodnotně i odborně takto dva náročné rezorty? Také jste ministr jiného rezortu, ale také jste ministr vlády. Už jsem to říkal. Myslím, že to je skutečně velmi náročné. A myslím, že iž dnes má Karel Hlíček celou řadu velkých projektů na starosti. Já věřím, že třeba kvůli tomu nebude mít méně času na to věnovat se otázce rozvoje české jaderné energetiky, nebo také otázce třeba uhelné komise, podpoře vědy a výzkumu. To jsou věci, které již dnes dělal já v řadě těchto oblastí s Karlem Havíčkem rád spolupracuji. A nyní dostane ještě další obrovské, obrovské portfolio, jako je právě otázka velkých investic do dopravní infrastruktury, jako je právě třeba otázka nastavení prodeje elektronických dalších známek. Myslím, že to ta portfolia jsou skutečně tak velká, že je otázku, jestli ušetřením jednoho platu nemůžu nám v budoucnu i velké problémy. Vy si třeba dovedete představit, že vy jste řídil dvě samostatně oddělená ministerstva? Uh, Nedovedu si představit, že by to byly dvě samostatně oddělená ministerstva. Myslím, že uh, skutečně ten čas, který zabere řízení toho rezortu, je s tím, že pan premiér očekává od ministrů, že budou hledat úspory, že budeme uh, prosazovat uh, naše zájmy a plně plnit naše programové prohlášení. Uh, nicméně má důvěru v Karla Havlíčka, uh, je to rozhodnutí pana premiéra, myslím, že tím přebírá hnutí ano zodpovědnost za to, jak dále se bude rozvíjet česká doprava. My si ještě poslechněme, jak o panu Havlíčkovi mluví někteří jeho kolegové, například pan poslanec Kolovratník. Karel Havlíček, kterému trochu volně přezdíváme, malá atomová elektrárna, on opravdu má tak na branku, a je neskutečně výkonný, se do toho problému teď pustí, má naši plnou podporu, my mu budeme pomáhat, budeme za ním stát a otestujeme si to, vyzkoušíme, jak to bude vypadat. Je ministr Havlíček nějaký politický úkaz, který zvládá více práce než ostatní, podle vás? Předpokládám, že ho znáte z jednání vlády. Můžu no, potvrdit, že Karel Havlíček je skutečně pracovitý člověk, že se práci věnuje spoustu času a energie. Naše spolupráce v těch oblastech, kde sdílíme některé. Společné činnosti, jako je právě třeba podpora exportu, pomoc českým firmám zahraničí, tak ta spolupráce probíhá velmi dobře. Já si to takto cením. Takže já si rozhodně nemůžu stěžovat, že by naše spolupráce s Kalamoníčkem byla nějaká komplikovaná. Naopak, myslím, že jsme za ten necelý rok spolupráce řadu věcí nastavili tak, aby fungovala lépe. Asi mi na to řeknete, že to je opět personální rozhodování premiéra a předsedy hnutí. Ano, ale přesto neukazuje se tady, když vidíme, jak se právě obměňují lidé na ministerstvu dopravy, že tady chybí lidé, kteří by chtěli v téhle zemi řídit ministerstvo dopravy. Um, nemyslím si, že by zde chyběli lidé nebo že bychom neměli do odborníky na dopravu, ale zopakuju pouze, že to... Ale příliš je to, dlouho je to, na tom rezortu nevydrží, i kdyby je to, to byli odborníci. Především. především na Našem koaličním partnerovi a pokud pan premiér si myslí, že toto řešení je funkční, my to respektujeme, chápeme ale říkáme, jsou tam nějaké rizika, které, na které upozorňujeme, nicméně zodpovědnost na A žádnou zodpovědnost jakožto členové vlády za ně dnes chcete do budoucna. Tak samozřejmě potom návrhy, které bude předkládat ministerstvo dopravy vládě, tak o nich bude rozhodováno v celém sboru, takže tam bude vláda rozhodovat kolektivně a v případě, že třeba některé návrhy nebudou kvalitní, tak na to sociální demokracie bude upozorňovat. Vliv na premiéra v téhle otázce sociální demokracie nemá. Není to už takový zvyk, že sociální demokracie s něčím nesouhlasí a premiér stejně koná tak, jak on chce. My můžeme vyjádřit své obavy, je to ale skutečně na panu premiérovi, jak s nimi naloží v tuto chvíli. Je to rezort, který podle koaliční smlouvy přísluší hnutí ANO. Dohoda je, že personální otázky našeho koaličního partnera my nekomentujeme nebo my k tomu nemáme nějaká stanoviska, Prostě je to záležitost pana premiéra. Premiér je toho času v Izraeli. Česko často opakuje, že má právě s touhle zemí dobré vztahy. Stejně vstřícné vztahy teď ale nemá například Polsko, protože izraelský premiér Netanyahu zmínil ve svém projevu v minulosti kolaborující Poláky, kteří se podíleli na vraždění židů. Dokonce to potom ale i vysvětloval Matuši Moravickému a říkal mu, že tím neměl rozhodně na mysli všechny Poláky. Jak to čtete vy a vnímáte, že by třeba, dejme tomu, i premiér Netanyahu vystupoval vůči Evropské v poslední době ostřej než v minulosti. A musím si také uvědomit, že v Izraeli, v Izraeli je již skoro rok ve volební kampani. Další volby je čekají v březnu. Nicméně já jsem rád, že naše vztahy s Izraelem jsou velmi dobré, rozvíjí se spolupráce v celé řadě otázek a oblastí od vodohospodářství, vědu a výzkum, hledáme cestu tak jako spolupráci v třetích zemích. A účast pana premiéra na připomínce holokaustu je samozřejmě velmi významná. Já jsem rád, že dnes a zítra je v memorialu Jad Vašem. A platí to pro celou Unii, když říkáte, vztahy Česká a Izraele jsou dobré. To jsem se snažila právě vypíchnout. Ale právě i díky těm nedokončeným, dejme tomu mírovým jednáním, volbám v Izraeli, mění se nějak vazby mezi Izraelem a Evropskou unii? jsme měli velmi dlouhou debatu o především blízkovýchodním mírovém procesu v pondělí na zasedání Rady ministrů zahraničních věcí. Ukazuje se, že některé názory členských států se liší na to, jak čem aktivně. My třeba bychom chtěli, aby byly vztahy Evropské unie k jak Izraeli, tak Palestincům vyváženější, aby třeba i na půdě OSN jsme například se drželi toho dohodnutého jazyku o svatých místech. Tam my se snažíme diplomatickou cestou zajistit, aby Evropská unie hrála pozitivní roli v blízkovýchodním mírovém procesu, tak bychom umožnili například přímé rozhovory mezi izraelskou a palestinskou stranou. Je pravda, že v posledních letech tento proces stagnuje, nevede... Stagnuje k... anebo selhává, pane ministře? Myslím, že se neposouvá nikam dále. Myslím, že jsme se, že zamražen. A je pravda, že obě strany spolu v tuto chvíli nehovoří. My upozorňujeme na to také, ale že i na palestinské straně je potřeba, aby docházelo k vyjasnění si vztahu mezi například Fatahem Hamasem nebo mezi autoritou v západní na západním břehu a, a v Gaze. To my podporujeme, v tom jsme třeba i v kontaktu s partnery v oblasti Perského záliva, záliva běžší, a Blízký východu. Promiňte, a s kterými směru... zeměmi se postoje vaše nebo České republiky potažmo v Evropské unii nejvíce liší? Mohu teda uvést například je to Irsko, kde právě v otázce blízkovýchodního míro procesu vnímám jako jednu z velmi mála otázek, kde naše postoje se s Irskem liší. Ale jsou tady státy, které, které mají velmi podobné postoje jako my, ať už se říká třeba Německa, Rakouska, kde no, se snažíme. Já jsem na ty opačné postoje, proto mě tak to zajímá. Myslím, že, že ta, ta debata, debata tohořili. ukazuje, a ukazuje, že například se liší názory na to, jestli uznat Palestinu jako stát či nikoliv. Některé státy tak už uči, učinili, jiné ne. ne. Uh, za, liší se také na to, jak, jak třeba nyní vystupovat uh, v průběhu volební kampaně uh, s otázkami právě blízkovýchodního mírového procesu, jak s nimi nakládat. Jak jsou na tom česko-čínské vztahy? Prezident republiky Miloš Zeman už řekl v televizi Barandov, že Čína nesplnila své obchodní sliby opakuje to i v dalších médiích. Do toho je tady skandal, řekněme, s profesory a Českočínským centrem na Karlově univerzitě. A do toho teď přišla zpráva, s kterou přišel týdenník Respekt o tom, že by Čína měla ukončit přímé letecké spojení Peking-Praha, Praha-Peking. O čem to vypovídá? Já vnímám, že naše vztahy s Čínou prochází s tím přehodnocením, že možná jsme měli příliš velká očekávání od spolupráce uh, s Čínou uh, I vy v jste letech. Měl osobně, nebo Já jsem přesvědčen, že bychom se měli držet pragmatické, realistické pozice, že ve vztahu k Číně je to skutečně velká země, je to druhá největší světová ekonomika, uh, země, která má uh, rostoucí globální aspirace, tak je potřeba udržovat uh, věcný dialog. Uh, máme tam důležit... se spíš na to, paní ministře, jestli byste měl ta Možná větší No Já si myslím, že skutečně pro nás je to dobře se držet nějaké realistické pozice. Uvědomovat si, že Čína nabízí celou řadu příležitostí máme zájem vést dialog o rozvoji hospodářských vztahů. Máme zájem. Právě třeba o výměnu turistů, to, že turismus je jednou z těch úspěšných oblastí, svědčí to, že čínský Číňané tří mezi jednu z nejpočetnějších skupin, kterou naší zemi utrácí tady poměrně dost. Rozumím. Ale jsou tady věci, kde je potřeba vnímat rizika. Praha, Peking, ano, by mělo být ukončeno. Je to jenom podle vás, dejme tomu, nějaké obchodní gesto, anebo naopak, může tímto Čína ukazovat svou nevstřícnou tvář? Uh, podle mých informací od prvního třetí byl, zastaven prodej letenek na spoj Praha-Peking. Samozřejmě může to být vnímáno jako gesto, které není vstřícné. My v tuto chvíli nemáme nicméně vysvětlení z čínské strany o oficiální cestou. Ty argumenty jsou zatím, že se jedná o dostatečnou nevytíženost toho letu. Ale je zřejmé, že to souvisí s řadou, s řadou událostí v posledních měsících letech. Jedná se například i také o vztahy mezi právě hlavním městem Prahou a Pekingem. Takže můžeme to i vnímat tak, že to skutečně odpověď čínské strany, že naše vztahy také vnímají, že se posouvají do jiné pozice. Nicméně a pro mě, to je, nějaké oficiální vyjádření, nebo ne? Já samozřejmě že očekávám, že moji kolegové budou v kontaktu s příslušnými místy na čínské straně, abychom si vysvětli, o co se jedná právě oblast kultury nebo turismu, turismu považuji za něco, kde bychom neměli míchat politiku s tím, kde vlastně můžou se lidé potkávat, kde můžou se poznávat. Což naopak může přispět k nějakému lepšímu porozumění odlišné kultuře, pochopení třeba těch odlišných pozic. Ale jak jsem říkal, prostě když pro nás se, promitek, v když stavu Číně ukázat, je důležité ano. držet se prostě toho, že máme jaké své zájmy a také máme hodnoty, které bychom měli ve stavu Číně promítat. Tak a když Čína tedy nastavuje i tu svoji nevstřícnou nebo méně vstřícnou tvář, jak by se k tomu měla Česká republika postavit? Akceptovat, ale dejme tomu se nepodbízet. Já jsem přesvědčen, že nemá cenu se podbízet, že máme, máme hledat takovou politiku, nebo také vztahy s Čínou, které budou pro obě dvě strany prospěšné, které budou respektovat to, že se jedná například o rozdílné země v podobu, co se týče politického systému. Ale také být ochotní bavit se o tématech, které možná té druhé straně nejsou příjemné. Já respektuji, že pro čínskou stranu je otázka jedné Číny citlivé téma. I také proto se naše, naše diplomacie a vlastně náš stát od počátku 90. let drží a má vlastní politiku jedné Číny. Na druhou stranu se vlastně Čína musí respektovat, že my jsme demokratická společnost, že jsme společnost, kde místní politici nejsou závislí na vládě a nemůžeme ovlivňovat jejich rozhodování. V regionu na východě obecně napětí neopadá. Spíše naopak. Dnes přišla zpráva o tom, že iránský zákonodárce vypisuje odměnu za Trumpovou smrt ve výši 3 milionů dolarů. Do jaké fáze se podle vás ten konflikt s Iránem dostal. V tuto chvíli já spíše vnímám, že ten konflikt nebo to napětí se zmírňuje. Ukazují to i poslední kroky jak Spojených států, tak, tak Iránu. Toto vnímám, že je. Provokativní akce jednoho představitele Iránu nikoli v oficiální pozice iránské vlády. Tak A přesto si myslíte, že to nemůže mít vliv, dejme tomu, i psychologický, minimálně, když zákonodárce takto hovoří na půdě parlamentu a světová média to přebírají? Představíme si, že kdybychom měli reagovat na jakékoliv prohlášení některého zákonodáce kdekoliv na světě, tak by skutečně napětí ve světě pouze rostlo. Ale úkolem diplomací je hledat cestu k dialogu a myslím v tuto chvíli, a řešil se to tak opět v pondělí také na, na sedání Rady ministrů zahraničních věcí, že to napětí klesá. V tuto chvíli se řeší především, jak umožnit koaličním vojákům, aby se v Iráku, abychom mohli pokračovat v boji s islamským státem, který jsme možná porazili, nicméně má stále různé skupiny, které na území Iráku operují. A myslím, že toto je třeba z pohledu bezpečnosti Evropy nebo bezpečnosti Česka důležitější záležitost než reakce na jednoho iránského zákonodárce. Válečné konflikty sebou nesou více do dopadů. Tím jedním z nich jsou například uprchlíci z válečných zón. Vy jste se rozhodl, alespoň podle vašeho statusu, poslat 20 tisíc korun na uprchlický tábor, na jeho vybavení. Proč jak jste k té iniciativě dospěl? Je to vaše osobní rozhodnutí? Je to, není to moje osobní rozhodnutí, je to víceméně symbolický krok, který jsme s několika kolegy v sociální, pražské sociální demokracii se rozhodli udělat i také proto, že někteří naši spolupčané pomáhají přímo v uprchlických táborech v Řecku. Ta situace, zejména teď v zimě, tam není úplně dobrá, to si, si je potřeba přiznat, ale jedná se skutečně o symbolická, symbolické gesto, že nám není ho stejné, v jakých podmínkách v Řecku uprchlíci žijí. Ale a dělá to vám jako Tomáš Petříček a jako dejme tomu člen tedy pražské buňky, anebo také jako ministr zahraničních věcí. Jako minister dát... zahraničních věcí mám na starosti třeba humanitární hmm. pomoc. A my jsme v loňském, podzim, v loňském prosinci uvolnili na celé 4 miliony korun, například na pomoc uprchlíkům v Bosně a Hercegovině, protože tam je také ta situace velmi špatná i hasičský záchranný sbor vyslal materiální pomoc do země tak, aby se těmto státům, kteří se, které se potýkají s řešením právě uprchlické krize, pomohlo zajistit těm lidem aspoň nějaký základní standard, umožnilo jim přežít zimu. Takže není lhostejno, co se v těchto oblastech dělá, děje. Pomáháme, Češi pomáhají obecně. Myslím, že tohle je prostě pozitivní, že to věci nejsou lhostejné ale zároveň také je pravda, že v té naší domácí debatě je potřeba brát v potaz otázky bezpečnosti. Tak ministr vnitra a předseda ČSSD Jan Hamáček teď prohlašuje, že nemůže přijmout mladistvé uprchlíky. My si můžeme poslechnout část jeho vyjádření. Sice za to schytám kritiku, ale to se nedá nic dělat. Nepřivezu do České republiky 18-leté Afgánce, protože to pokládám za bezpečnostní riziko. Tak bavíme se o lidech nebo mladistvích tedy z Řecka, původu afgánského pakistánského, tak o tom hovoří minister vnitra ve věku od 16 do 18 let. Tady vidíte konec konců to vyjádření celé. Minister vnitra říká, nemůžeme, je to bezpečnostní riziko. Vy se s ním shodujete? Stoprocentně v tomto vyjádření, nebo ne? Posouzení bezpečnostních rizik je samozřejmě na ministerstvu vnitra, které to má na starosti. a nemohu posoudit všechny, všechny, všechny možná rizika. A na základě to, čeho co... by se to bezpečnostní riziko podle vás mělo posuzovat? To je asi otázka na experty, kteří uh, řeší právě otázku. Takže vlády, v, v, vlády která, migraci. která říká, že nemůže přijímat Podle mého názoru. Tak... Uh, a tady, tady jsem od počátku. Tak zastával tu pozici, že pokud tady máme české rodiny, které se jsou schopné o nějaké nezletilé postarat, pojďme jim to umožnit. Nicméně je také otázka, jestli ty osoby, které bychom, nebo ty děti, bychom přijímali, by to bylo s jejich souhlasem, bylo by to i v jejich zájmu. A to, co máme informace od našeho bývalého ve veslance, je, skutečně se jedná o. Jedince, kteří by v rodinách pravděpodobně nemohli být, ale muselo by se o něj pečovat je, nebo postarat uh, náš stát jinak. Tak a řekněte mi něco. V tom směru, pardon, mohu ještě doplnit, uh, rozumím také uh, informacím, které má ministerstvo vnitra, že to jsou osoby, které sice jsou bez doprovodu, ale směřují do jiného členského státu v Evropské unie, je nikoli do Česka. Tak minister vnitra říká, že nemá přesné ty seznamy a Řecko říká, že by muselo to řešit individuálně. To znamená, že žádné hromadné seznamy poslat ani nemůže. My nemáme v Česku. Podle vás takový systém, který by dokázal vytvořit zázemí, i když třeba jenom dočasné, ústavní, ale zázemí, vzdělání a ukázalo těm mladistvím nějakou jinou perspektivu než je uprchlický tábor? Jsem přesvědčen, že takovéto možnosti máme. Pokud se jedná o několik jednotlivců, tak samozřejmě to i náš institucionální systém umožňuje nabídnout jim vzdělání a péči. To, co ale je také ta druhá strana, že bychom potřebovali tu součinnost řecké strany, já zatím ale i podle informací našeho pana Vesence nevnímám, že by tam byla ta připravenost. Já sleduji tu situaci v Řecku. A jste vy razantně proti? A nebo třeba není nejste tak razantně proti jako pan ministr vnitra. Pane ministr. Asi se v tomto s panem předsedou lešíme, Asi nejsem tak razantně proti. Já myslím, že to gesto by nám také mohlo zlepšit vyjednávací pozici v rámci Evropské unie, pokud se jedná o to, že odmítáme kvóty, chceme jiný model nebo jinou. Na řešení této krize. A tak v tomto možná se nes, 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 neschodujeme plně. A druhá věc je také, že je potřeba vnímat to, co řeší přímo Řecko, to, jaké má problémy, že není schopno přepravovat ani v rámci Řecka ty uprchlíky z ostrovů na pevninu, a že to je jako druhá stránka té věci, že bez a součinnosti také proto souči často žádá řadu... o pomoc jiné státy protože to třeba nestíhá nebo nezvládá. Konec konců i vy jste se rozhodla Ale je to si i bez... přispět na uprchlický tábor, protože vidíte, v jakých podmínkách tam ti lidé žijí. Ale je to také za zá... povinnost <hým> i řeckých úřadů. A to si musíme říct, jako že bez jakékoliv součinnosti by to stejně nebylo možné udělat. Tak, myslíte si, že tedy není například to bezpečnostní riziko větší, když ti lidé vyrůstají bez toho zázemí právě v tom uprchlickém táboře? Nevzniká tam větší frustrace? Já jsem upozorňoval na, na riziko možné radikalizace. Ty lidi skutečně prožívají um, něco, co si možná ani nedovedu představit. A podle mých informací a třeba i podle informací Rady Evropy uh, jsou vystaveny i třeba sexuálnímu násilí. Je to skutečně asi situace, která je um, velmi velmi špatná. Um, a myslím si, že bych bylo možné jim nabídnout uh, lepší perspektivu aspoň na tu dobu, než bych bylo možné vrátit třeba do země původu. Tak. Jak moc jste v ČSSD jednotní kolem podpory Stanislava Křečka do funkce ombudsmana? Pan prezident po tom, co teda nepředložil nominaci paní Válkové, se rozhodl předložit návrh na Nominaci ano, ano. A... bývalého pana poslance Křička. V úterý to řešil náš poslanecký klub. Já osobně jsem k poslancem, takže já se toto volby účastnit nebudu. Nicméně. A hlasoval byste pro jeho podporu? Nicméně. Nebo po to není váš favorit? Předseda, si... předseda doporučil poslancům podpořit. Stanislava Křečka s tím, že ale je to na každém z poslanců, jak se rozhodne. A prosím odpověst především na tu bych... otázku, jaká by byla, dejme tomu, ta vaše teoretická podpora, nebo jaká je? Když vidíte kariéru Stanislava Křečka, je to ideální třeba pro vás kandidát na funkci ombudsmana, nebo není? Stanislav Křeček je respektovaný právník, působil jako zástupce ombudsmanky, nebo působí jako zástupce ombudsmanky. Pro mě bylo důležité, jako představu tohoto úřadu má, jak si představuje jeho další rozvoj. Role ombudsmana je významná, je to skutečně člověk... Na některé, tak a prosím, jestli můžete dokázat odpovědět. Je, je to, to osoba, podle na vás kterou jsem ideální kandidát? E, ano, já mám nechomne. některé výhrady k vyjádřením pana Křečka, co se týče role právě ombudsmana. E, nicméně věřím, že pokud je shoda na tom, jak má být úřad řízen, tak je to člověk, který má... A dostatečné předpoklady. Se v řadou jeho názorů se samozřejmě neslučuje. Říká ministr zahraničních věcí Tomáš Petříček, který přišel do dnešního intervju a já vám za to děkuju a naschledanou. děkuji. A nashledanou. Děkuji, A za malou chvíli v 19 hodin začínají události České televize, tak se podívejte i na ně. A hezký večer.